Multimediální centrum, se kterým nebudete mít čas na nudu. Android Box umožňuje přehrávat videa ve 4K, ale také streamovat online obsah a hrát hry. Box je vybaven rozhraním HDMI 2.0 pro správné zobrazení 4K rozlišení. K internetu se připojíte kabelem nebo využijete bezdrátový přijímač. Instalace je velmi snadná a rychlá. Fotografie z dovolené sledujete do 3 minut. Tým české podpory je připraven odpovědět na vaše dotazy. Přehledné rozhraní je kompletně v češtině. Na videa v nejvyšší kvalitě 4K se můžete dívat i s titulky. Systém podporuje českou diakritiku. I Volveo Box oceníte také při společných chvílích s rodinou či kamarády. Bavte se o videí na streamu nebo hrajte hry. Na výběr máte celý obchod Google Play. Android Box Q5 4K. 200 gramů, které chybí vaší televizi k dokonalosti.